Čauky fitnessáčci, tak vítejte v novém vlogu na mém YouTube kanálu a dneska jsem si pro vás připravila trénink břicha. Protože břicha není nikdy dost, posilovat střed je důležitý, protože od toho středu všechno vychází, když máme silný střed těla, tak potom máme prostě silnější to tělo jako celek, protože je to ten nejdůležitější článek. Ale kromě toho samozřejmě my, hlavně holky, chceme mít krásný úzký pas, spevněný bříško, možná nějaké trošku puchtičky. Já teda určitě nevím, jak vy. Takže já cvičím břicho dvakrát týdně a sestavila jsem pro vás nový trénink, který mě strašně bavil a je právě skvělý jak na ty vnitřní břišní svaly, tak na ty vnější břišní svaly. Takže doufám, že se užijete jako já. Je docela vyzývavý, i když ty cviky vypadají jednoduše, tak vám dají pořádně zabrat. Super na něm je, že k němu nepotřebujete nic zvláštního, maximálně velký Swiss ball, ten nafukovací, který většina z vás třeba i má doma, takže můžete si ho zacvičit jak ve fitku, ale klidně si ho můžete zacvičit i doma, takže je úplně pro všechny. V tomto tréninku budeme mít 5 cviků. Nebudeme je provádět tak, že bychom od každého udělali několik sérií a pak přešli na další, ale budeme dělat jeden za druhým. První, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Mezi těma jednotlivýma cvikama, když budete cítit potřebu, tak si dejte pauzu, ale maximálně nějakých 10 až 30 sekund, další doba není potřeba. Chceme to právě odjet co nejintenzivnější, aby to bříško pěkně pálilo a dostalo pořádně zabrat. Takže první cvik, který máme, to rolování s míčem. A jsou to vlastně zkracovačky, takhle v tom jakoby sporu. A důležitý je, abyste se úplně natáhli, když jdete dolů, takže si na začátku umístěte to nadloktí spíš víc dopředu k sobě. A potom, když se natáhnete, tak právě, abyste se teda nepropadli zádama, udrž pořád zpevněné to bříško, ale aby se natáhly plně ty břišní svaly. Pak zase, když se vracíte, když uděláte vlastně to zkrácení, tak je důležitý rolovat tu páteř, nejenom ten míč nějak přitáhnout k sobě, ale poctivě mačkat, rolovat ty břišní svaly a skončit jenom tam, kde končí kontrakce těch břišních svalů. Nejít až do toho úplného povolení, neměl bys vám ten zadek dostat až nad ty kolena a už vůbec ne nad lítka, ale jenom tam, kde jste zatínali to bříško, kde ještě je pořád aktivovaný a pak se vracet do dalšího opakování zase do natažení. Takže celých těch 15 opakování to bříško pořád mačkáte a nepoleví. Jako druhý cvik máme dotyky špiček ve vzporu. Může to vypadat dost podobně jako horolezec. A ten pohyb je kontrolovaný a vlastně umístíte vždycky, nebo přesunete vždycky tu jednu nohu doprostřed, přibližně pod svojí pánev a jenom ťuknete tou špičku a vracíte se zpátky. Takže nepřitahujete to koleno až vlastně úplně dopředu, nebo je to podobně jako u toho horolezce, ale rozdíl je tam ten, že to koleno nezvedáte nahoru, ale ta podstata je tam jenom to ťuknutí tou špičkou. Zároveň se soustředíte na to, aby se vám zadek nepropadal dolů a aby celý ten vršek byl pořád ve stejné pozici, zpevněný a hejbaly se jenom nohy. Třetí cvik máme přitáčení na míči. Tady dostane zabrat celý ten střed a hlavně boční strany. Takový ty hezký boční šikmý svaly, který chcete vidět, tak u tohle cviku stimulujete. A vlastně lehnete si zádama na ten míč, ale jenom hrudníkem. Ty bedra už byste měli mít ve vzduchu, zadek ve vzduchu, podsadíte pánev, zadek je nahoře a snažíte se ho udržet celou dobu nahoře. Chodidla by vám neměly jezdit ze strany na stranu, jste zafixovaný a jenom se vlastně rolujete ze strany na stranu. Vždycky nazvednete jednu lopatku a potom druhou, pozor, abyste z toho míče nespadli a pomůže vám, že budete mít ruce takhle nahoru a držet se dlaněma. Předposlední cvik máme dotek protilehlého chodidla s pokrčenou nohou na zádech. Takže jak na to? Důležitý je, abyste měli celou dobu přilepený bedra. Nesnažte se jít tou nohou až úplně na zem, stejně tak tou rukou. Budete mít pořád trošku nadzvednutý hrudník, díky tomu jsou pořád aktivovaný hlavně ty horní břišní svaly, úplně se nepokládáte. A tou druhou rukou, kterou nezvedáte, tak ji mějte nataženou ne podél těla, ale v úrovni ramene.
Díky tomu budete mít dobrou stabilitu. A to, co dělá ta druhá noha, kterou nezvedáte, tak je pokrčená v pravém úhlu, koleno máte nad pánví a to koleno svírá pravý úhel. Díky tomu budete mít větší zase zapojení toho bříška a bude to zase o něco náročnější. A poslední cvik, tak tady máme dotek špiček vleže na zádech. Tady zase důležitý je mít přilepený bedra k podlaze, takže ty nohy nepokládejte níž, než kdyby se vám už ty bedra odlepovaly. Jednu nohu pokrčujete, druhou natahujete. Ale to, co tady uděláte ještě navíc, že když to koleno přitáhnete úplně co nejblíž k sobě, úplně co nejvejš, tak potom ještě ťuknete zpátky špičkou na zem. Díky tomu je ten cvik ještě náročnější a ty břišní svaly dostávají pořádně zabrat ve všech úrovních, jak ty vnitřní, tak ty vnější. Takže takhle provedeme všech těch 5 cviků s minimálníma pauzama mezi nima. Potom teda po těch 5, tak si dejte přibližně minutku pauzu a zopakujte to celý ještě 2x. Takže vlastně uděláme 3 kola s minutovou pauzou na konci a mělo by vám to být přibližně na nějakých těch 15, maximálně 20 minutek podle toho, jak budete potřebovat mezi těma cvikama odpočívat. Já doufám, že se vám trénink líbil. Jestli jo, tak mu dejte určitě paleček. Napište mi do komentářů cokoliv, co byste se chtěli zeptat. Dejte mi vědět, jestli ho vyzkoušíte. Já doufám, že jo a že se ho užijete. A taky bych vám ještě chtěla připomenout, že za dneska čtvrtek, pátek, sobota, neděle, takže za 3 dny končí možnost registrace do 6-týdenní výzvy k hvězdnému břichu. Takže pokud chcete od pondělí začít pořádně makat na svém bříšku, ale nejenom na bříšku, ale prostě celkově zhubnout, dát si prostě nějakou výzvu sami pro sebe, mít za sebe dobrý pocit, cítit se líp, tak se určitě zaregistrujte, už je tam 100 holek, takže já budu mít velkou radost, že vy budete další z nich a budete makat společně s nimi. Já vám všem budu držet palce, každý týden vám budu posílat motivační e-maily a prostě budeme v tom spolu a do toho léta na sobě můžeme pořádně zamakat, aby jsme na sobě mohli být pyšní. Takže jestli máte zájem se do téhle skvělé akce zapojit, tak odkaz na výzvu je v popisku pod tímhle tím videem. Stejně tak tam budete mít sepsaný celý tenhle ten trénink, takže si ho můžete skopírovat a vzít si potom ten popis sebou do fitka, abyste podle něj mohli cvičit. A nebo třeba podle tohohle videa, jak se vám bude chtít. Tak já se na vás budu moc těšit příště. V příštím videu nás čeká jeden den na talíři, který máte tak rádi. Takže jestli jste to ještě neudělali, dejte odběr tomuhle kanálu, ať vám to neuteče a dozvíte se o něm jako první. Já s toho budu mít velkou radost, protože moc si toho cením, že na moje videa rádi koukáte, že je potom komentujete a prostě, že vás tohle to, co pro vás vytvářím, baví. Moc si toho vážím a mám vás moc ráda, takže mějte se krásně. Pa, pa!